Zdravíčko stalkeři, vítejte všichni zpátky v zóně, po menší asi týdenní odmlce. Za to se jednak omlouvám a druhý rák, pokud chcete vědět, proč tomu tak bylo, tak měl jsem takovou menší předletní dovolenou. Řekněme to takhle, vypadnul jsem na chvilku do světa. Takže chvilkově jsem o tom mluvil na začátku 20. Far Cry epizody. Každopádně, už jsem zpátky, jednak v akci, druhý rák v zóně. Tak jo, mimochodem, minulá epizoda Stalkera byla absolutně příšerná. Já občas mám totiž takový ty nahrávací dny, kdy... Alias Měšiných, detektiv Dobrov v laboratoři. Для нас крайне важно изучить установку, которая там находится. Попробуй ее отключить, чтобы мы смогли ее исследовать. Проведу, профессоре. Послушай, Měšiných, прототип не сможет долго защищать от сильного излучения. Я предусмотрел такой случай, поэтому когда ты попадешь под сильное воздействие, включится таймер. Bože! Ale občas mám takový nahrávací dny, kdybych očividně nahrávat neměl. Kdy melu tak trošku z posledního, kdy jsem unavenější nebo celkově nemám den, kdy jedu tak trošku na výparech. A to byl právě jeden z těch dnů. Já... Bože! Tak pojďte vyšmejdi. Jediná výhoda je, že máte ty baterky. Že jste lehce viditelní. Ale já jsem potom sledoval části toho videa, během toho, co jsem ho stříhal, během toho, co jsem dělal přechody při načítání a tak. A nebylo to nejlepší. Hold, ale doufám, že to dokážete omluvit. Ne každý den může být posvícením. A víte co? Většinou, když mám takovýhle den, tak vy jste moc hodní totiž na mě a vy říkáte, že to bylo v pohodě. Nebylo to v pohodě. Ta minulá epizoda byla příšerná, protože sám jsem neviděl, o čem mluvím. Ale... Třeba jste si z ní tak něco odnesli. Každopádně, laboratoře ve Stalkerovi absolutně nenávidím. Jsou skvělí, ale absolutně nenávidím. Protože ve mně vyvolávají pocity ty absolutně největší, nejpřirozenější úzkosti. Ono už jenom ta myšlenka, že ono ve výsledku to možná probíhá stejně ten boj a ten postup jako nahoře. Ale bože. Už jenom ta myšlenka, že jste obklopený bůh ví kolika statisícema tunama kamenů a nemůžete se odsaď dostat. A nemůžete vzít nohy na ramena tak lehce jako venku. Je poněkud znepokojující. Kamaráde, chtěl bych být tebou. Toho jsem si nikdy nevšiml. A nebo už si na to jenom nepamatuju. Každopádně laboratoře ve Stalkerovi právě jsou taky poněkud fascinující záležitost. Protože já jsem několikrát mluvil o tom, jak... Tohle je skrýš, nepletuli se. Jak Stalker je uzemněný v realitě. Vidíte to? Jenom o ní nevíme. Jak Stalker se snaží být poměrně ukořeněný. Nesnaží se být přestřelený. Samozřejmě je to sci-fi. Je to poněkud neskrývaný sci-fi. Stalker se tím poněkud pyšní. Že to je sci-fi, ale je to uzemněný sci-fi, jak já rád říkám, je to takový to rezavý sci-fi. A ono i ty laboratoře. Kamaráde, tebou bych definitivně nechtěl být. Ani tebou, kolego. Bože. Člověk jenom se jde dolů a hledí do úst tmy tmoucí. Ale ono i kolikrát ty laboratoře. Ačkoliv na první pohled, na první dojem, to může! Kamaráde, teďka ne! Působit poněkud přitaženě za vlasy, že tady existují určitý laboratoře, ve kterých existují. Jen pojď. Ve kterých existují psychické experimenty. A uvědomuji si, že když to takhle říkám, tak můžu působit jako takový ty konspirační teoretici. Co si myslí, že vláda jim dává fluorid do vody, který z nich dělá homosexuály a tak. Ale ono kolikrát existují i příklady tohle v realitě. Protože někdy v 70. letech například. A to není konspirační teorie, to jsou dokumenty, které byly deklasifikované a normálně jsou teďka veřejný. Asi v 70. letech vyšlo na povrch v rámci nějakého informačního aktu, který víceméně zajišťoval, že občané mají přístup k tomuhle a k tamtomu, tak v rámci nějakého informačního aktu v 70. letech ve Spojených státech
byl deklasifikovaný právě dokument. Jmenuje se MK Ultra, což taky je jakoby, připomíná to název nějakýho superzločinskýho, bože, superzločinskýho projektu z animovaného filmu. Ale jednalo se o nějaký projekt MK Ultra! Jehož hlavním cílem bylo zjistit, jakýma možnýma způsobama by bylo možný ovládnout mysl občanů. A to zní absolutně šíleně, když si to tak řeknete! Kriste pane! Proč by taky ne, že jo, ovládání mysli, to je přece jenom něco z fikce a tak, ale skutečně to je něco, o co i americká vláda se zajímala. Takže ono možná ten stalker potom není tak úplně přitažený za vlasy i v těchhlech poněkud extrémních oblastech, jako jsou ty laboratoře, který zkoumají nějakou psioniku, která z lidí dělá zombíky. Jo, samozřejmě je to potřeba brát s obrovskou rezervou, to neříkám, že vláda ovládá americký občany nebo tak něco, jo, i když po výsledku voleby v roce 2016 o tom začínám silně uvažovat. Ale že i tohle bylo zkoumaný v rámci právě CIA a takových poněkud zásadních vládních agentur. A já jsem to nečetl nějak podrobně, jo, protože upřímně na to nemám čas, ale... Jo. Ale je to asi 20 000 stránek o tomhle tématu. Takže definitivně pod to, do toho vrtali i víc než nějak pod povrchově. Takže ono možná na první pohled stalker působí jako sci-fi, jo? Ale říkám, v mnoha ohledech je to... Krste pane. Oh, bože, jak já ty laboratoře nenávidím. Ale v mnoha ohledech je to právě to uzemněný sci-fi. A to je něco, co dokážu ocenit. Jak já rád říkám. Takový to rezavý sci-fi. Já miluju ty lampy. Já miluju ty... Kamaráde, v pohodě. Teď už to je v pohodě. Já miluju ty lampy, protože to je jediný důvod, proč dokážu něco trefit. V tomhle ďáblově pekle. Ale je to právě součást takového toho rezavého sci-fi. Kde očividně jsou sci-fi elementy. Ale zároveň ten svět kolem těch elementů. Ta zóna tady, to ve kterém se, to, ten svět, ve kterém se stalker odehrává. Je poněkud... Takový zašlej. Je poněkud ne úplně technologicky vyspělej. Tyjo, jsem myslel, že jsme vzali víc munice. Jsme na tom špatně, chlapci. A děvčata. Ale spíš chlapci, buďme upřímní. Koukám, že 300 nábojů od profesora Sacharova skutečně nestačilo. Ne. Jen hezky zůstaň! Bože! Zlej pejsek! Kriste pane! Jako já tu M1911 mám rád, ale kdyby byla o něco silnější, tak já vám povím na rovinu, že bych se taky nezlobil. Ale kdybych měl právě říct, proč mám rád Stalkera, no je to dobrá hra, tak neargumentujme jako žáci prvního stupně základní školy, jo. Zkusme to trošku rafinovanějc. Ale kdybych měl říct, proč mám rád Stalkera, tak je to právě mix té rezavosti, té uzemněnosti, ale zároveň má nádech právě mysticismu. Má nádech takovýho toho ezoterična, kde je to až trošku kouzelný, když se podíváte na ty různý poletující mutanty, co po vás házejí sovětský židle a sovětský krabice a tak. Tak je to moc pěkně namixovaný. Jako dobře namixovaný koktejl. Těším se na Stalkera dvojku, no. Ale zároveň... Snažím se vyhnout se takovému tomu slepému fanaticismu. Protože... Přece jenom. Stalker dvojka má poněkud nepěknou historii, co se týče jeho vývoje. Což je jedna věc. Ale potom nedávno právě vyšlo na povrch, že oni ho ohlásili. Jenže důvod, proč ho ohlásili takhle brzo před vydáním, je protože nemají ani investory. A ohlášením se vývojářský tým právě snažil nalákat investory na existenci té hry.
Takže... S každou zprávou, co slyším o Stalkeru 2, má větší a větší rezervy a upřímně zaujal jsem podle mě absolutně nejlepší přístup. Uvěřím, až tu hru budu mít v rukou. Až do dne vydání nevěřím, že existuje, protože... Je důležitý být nadšenej, protože jinak se člověk úplně svokne, ale je důležitý mít taky realistické očekávání. Uvidíme. Ale slyšel jsem, že nový Metro, Metro Exodus, má být otevřený jako Stalker. Má mít otevřený svět, protože Metro mělo otevřenější lokace, ale bylo pořád lineární hrou. Tak nový Metro má být otevřený jako Stalker. OK. Tak jo, tady začíná pravý Stalker, vážení. Tak jdeme. A nejsem si jistý, že to pro nás dopadne dobře, ale času není na zbyt. Mimochodem, poprvé, když jsem hrál tuhle lokaci, tak jsem ji opakoval asi 18krát, protože jsem nenašel ty spínače, co je potřeba zmáčknout. OK. A řeknu vám na rovinu, že by to bylo mnohem jednodušší, kdybych měl víc jak 12 nábojů do všech zbraní dohromady. Ale dejme tomu. Víte co? Dejme tomu. Ještě, že ti zombíci jsou pitomí jako já v pondělí ráno. OK. A samozřejmě, že jo, nebyl bych to pravý stalker, kdyby i při tom, co mě čas šlape na paty, si neudělal chvilku na sebrání drahocenných artefaktů. Ono je těžký ze sebe dostat tu stalkerskou krev. OK. Hop. No tak. To je ono. Bože. Díky. Oh, až se odsaď vrátím, tak prodám všechny ty artefakty a koupím 20 000 nábojů. Tak jo. A to není tím, že Stalker by měl málo nábojů. To je tím, že já neumím střílet, buďme objektivní. Hele, já vám něco povím, jo. Tahle rada je taky zadarmo, protože vás mám rád. Když se naučíte v životě být objektivní, tak budete žít mnohem snáž, mnohem jednodušejc a mnohem méně konfliktnějc. OK, bože. Tomíku, nezmatkuj. 0 nábojů, skvělý. 55. Tak, je to poměrně pižlátko. Ale já myslím, že v takovéhle situaci si člověk nemůže vybírat. No, OK. Přece jenom bych si radši vybíral, popravdě. No tak, kamaráde, prostě sebou sekni! Jsem si nebyl jistý, jestli ta pistole vůbec střílí. Broky ocením. Broky definitivně dokážu ocenit. A víte co? Každou chvíli jsem víc a víc vděčný za to, že jsem měl aspoň tolik inteligence na to, abych koupil tu brokovnici. Protože ta je skutečným hrdinou dneška. OK. Ono asi není divu, že takováhle fabrika, takováhle laboratoř je po tolika letech nestabilní, že jo? Že přece jenom už ty dvě exploze se zónou a z oblastí kolem ní otřásly víc než dost, ale taky různý ty spády, ty různý blowouty. Bože! Co v zóně probíhají, taky asi moc nepomohly. Takže... Myslím, že to, že člověk přijde do nějaké laboratoře, která se mu okamžitě začne tak trošku rozpadat pod nohama, je možná až příliš příhodný na to, aby to byla čistá náhoda. Ale na druhou stranu, jednak sovětská konstrukce, a na druhou stranu ten vliv, co na toto okolí mělo, možná dávají větší smysl, než bych rád někdy připustil. OK. Zas tak hrozný to nebylo. Dobrou noc, označenej. Dobrou noc. Если это так важно, почему же ты не объяснил, зачем ты идешь туда? И как тебе удалось сделать эту фотографию? Ты даже не представляешь, где я был и что я там видел. Ох, стрелок. Лучше не лезьте туда. Держись, сынок.
Все будет хорошо. И куда ты теперь? Север. На север. Den, den, den. Označený je střelec, no, což asi jako do téhle doby to asi byl spoiler, no, ale i tak si myslím, že to je jeden z nejmenších spoilerů v herní historii, protože ve výsledku, pokud na začátku hry víte, že označený je střelec, pak nemyslím, že to ten herní zážitek nějak mění. Tak takhle, no, a právě tohleto ezoterično, tohleto mystično, o kterém mluvím, že jo, tyhle vize. Protože takhle celá zápletka spočívá v tom, že na začátku hry je označený, neboli střelec, ztrátí paměť a vždycky, když se dostane do nějaký takovýhle laboratoře, ve který shodou okolností probíhaly nějaký mozkový psionický experimenty, tak se mu kousek té paměti vrátí. A bože! A pomalu takhle odhaluje svůj minulost, no. A popravdě je to poněkud jednoduchý koncept, ale mám moc rád, jak Stalker podává ten příběh. Protože působí to fakticky jako, že tu hru doplňuje a ne, že překáží. Takže ode mě velký palec nahoru, no, pro Stalkerův příběh a hlavně, nebo příběh je OK, ale hlavně pro to, jak ten příběh podává. Že soustředí se na ten svět, soustředí se na to, na tu podstatu té hry, na tu zónu a tohle, ale ten příběh to hezky doplňuje. Je to skutečně fajn, miluji tuhle hru a říkám, každou další epizodou si akorát připomínám, jak moc a moc a proč jí tak moc miluju. Tak jo, pojďme odsaď vypadnout. Každopádně, tohle teda znamená, že označený neboli střelec znal doktora. A jak jsem říkal, ten doktor je právě taky poněkud až... Kriste pane na nebesích! Ale právě ten doktor je mezi Stalkerama taky poněkud až legendární člověk. Hlavně z toho důvodu, že se o něm... Koukám, že anomálie nabírají nových rozměrů, vážení. Anomálie se mystifikujou a schovávají za herní bugy. OK. Ale právě mezi Stalkerama panují takové historky o tom, jak doktor došel do středu černobylské elektrárny a jako jediný se vrátil zpátky a takhle. A je to poněkud roztomilý, protože samozřejmě myslím, že v skutečnosti to jsou všechno pitomosti. Ale důvod, proč takovéhle zvěsti potom vznikají, je kvůli tomu, že co jiného má partička Stalkerů dělat po večeru kolem táboráku, než si povídat a vymýšlet si příběhy. Je to hezký, dává to takový další rozměr. Tohle je kontroler mimochodem. Jednou jsme viděli v agropromském... jako u Wolfa doma. V agropromském podzemí. Pamatujete na něj? Je to pěkný holomek. Každopádně platí to, co platilo vždycky. Dostaňte se k němu blízko a kontroler bude mít... vystaráno. Jsou to ale pěkný úskoční previti. A problém je... že sice zblízka se ani neškrtnou. Ale z dálky jsou definitivně ve výhodě oni. Chcípni ty neboží stvoření. Vypadáš jako něco z Lovecraftových povídek. Já ani nevím, co jsou zač, jo. Očividně to jsou lidi, nebo aspoň jsou založený na lidech. Ale když se na to podíváte, tak... Jsou to poněkud ohyzný bestie, no. Každopádně, tohle duch. Kdeže ty, Strelok? Čort. Je doktor neizvěstný kde. Jak by mě přigodila сейчас их pomoc? Вернусь задание, обязательно найду проводника на кордоне. Он там частенько бывает. А через него выйду на доктора. Если Стрелок все еще жив, то
что доктор точно знает, где он. Да. Но это потом. А сейчас иду один. В эту чертову миссию в подземелье. Васильев не в счет. Там боже. Только обуза, которую придется напрягать. Васильев. Затем струсил. И вместо того, чтобы отключить низ. Правильно, стрелок. Не доверял этим лживым собакам. Мой единственный шанс добраться до двери раньше контролера. Дух je právě jeden ze dvou střelcových parťáků. Byla to taková trojička. Byl to střelec, duch a tesák. A jedna věc, co absolutně miluju, kterou absolutně zbožňuju na Stalkerovi, je, že nikdy je nepotkáte tváří v tvář, protože buď to jsou mrtví, nebo jsou někde jinde a tak. Ale vydáte právě od nich jenom takovýhle zprávy, případně jejich mrtvý těla. V pozdějších dílech potom v Call of Pripyat od nich nacházíte různý dokumenty, co zanechali v zóně pro střelce a tak. Ale nikdy je nenajdete jako živý bytosti, se kterými si můžete pokecat. A to absolutně miluju. Protože je to jedna věc, co bych strašně chtěl. A vím, že to je jedna věc, co mě Stalker nikdy nedá. A myslím, že to zachovává právě určitou část toho mysticismu. Duch. Duchu. GG. Odpočuji v pokoji, chlape. Osobně jsem tě neznal, jak tady právě říkám, ale... Bože. Víte co, myslím, že je na čase vypadnout. Ale třeba zbyli fajn chlápek. Je, na čase vypadnout, tak jo. Plastový soubor z dokumenty. Pro pochopení víc než jednoho slova bys potřeboval doktorát z biologie. Nebo Google. Problém je, že ani jednou v zóně asi jen tak lehce nenajdeme. Stalker duch prý nikdy nepoužil lékárničky a rány se mu velice rychle hojily. Měl nezvyklý oblek, který našel v anomálii. Aspoň to tvrdí legenda. Legendy a stalkři. Jak říkám, to je to samé, co jsem říkal teďka o tom doktorovi. Bože. Já bych o téhle hře dokázal napsat 200 stránků esej, proč ji tak strašně miluju. A je to zvláštní, pokud jste sledovali tehda moji Clear Sky sérii, která byla někdy v roce 2016-15, tak nějak, tak jsem k ní nepřistupoval ani zdaleka stejně. A vím, že to tenkrát některý lidi zklamalo. Mimochodem aktuálně mám loading, jo dobrý, vám už se taky objevil na obrazovce, ale vím, že to tenkrát některý lidi zklamalo, protože z Clear Sky jsem si dělal větší srandu. Nebral jsem tu hru tak vážně. A myslím, že to je kvůli tomu, že Clear Sky částečně ztratilo... Clear Sky není špatný. Jo, kdybych řekl, že Clear Sky je mizerná hra, tak bych očividně lhal. Ale... Je to zvláštní, protože podle mě... Call of Pripyat a Stín Černobylu mají perfektní mix toho, co Stalkera dělá Stalkera. Ten příběh, ten postup lokací, ty zbraně, ten gameplay a tak. Kdežto... Clear Sky... Už ten mix nemá takovej. Myslím, že už ten příběh není tak zajímavý, myslím, že už ty lokace nejsou tak zajímavý. Spousta z nich je potom obšlehlejch právě z tohohle dílu. A... Tyjo! Slyšíte to, mutanti? I takový mizera, jako je Tomík, má občas svý zlatý momenty. Dobrá střela, Tomíku, dobrá střela. Díky, Tomíku, jsi zlatníčko. Jo, ale myslím, že v Clear Sky už potom ten mix nebyl takovej. Protože když došlo na příběh, tak jenom sledujete střelce a hledáte nějaký šroubky nebo co. A když došlo na tu hratelnost, tak potom ke konci tam bojujete s armádním vrtulníkem, který má ukazatel zdraví a prostě už to není ono, jo? Není to ono jednoduše. A... Když jsem právě se potom rozhodoval natočit Stín Černobylu, tak je to jedna z těch her... Bože, kež bych měl zbraň, co pojme tuhle munice. Tak je to jedna z těch her, na který musím být v náladě, protože je to jedna hra, kterou šíleně respektuju a když ji natáčím, tak ji chci prokázat úctu. Což je nejspíš důvod, proč nikdy v životě nenatočím Silent Hill 2. Silent Hill 2 je nejspíš moje první nebo druhá nejoblíbenější hra všech dob. Tak v mozku to zase nemám srovnaný, abych dokázal říct, jestli první nebo druhá.
a nejspíš ji nikdy na kanále nenatočím, protože nemyslím, že ji dokážu prokázat ten respekt. Nemyslím, že jsem dost dobrý let's player na to, abych ji dokázal natočit obstojně a důstojně. U Stalkera se na to relativně ještě cítím. Ale i tak no, je to jedna z těch her, které jsou prostě až moc šíleně dobrý. A jsou víc dobrý, než má jakýkoliv právo být. Protože Stalker si tehdy taky prošel poměrně velkým vývojářským peklem. Chtěl bych se zbavit nějaký výbavy. Nadváha nikdy není dobrá děcka. Ty běž pryč. Tebe skonzumujeme. A podobně. No a hned je to lepší. Ale Stalker právě taky prošel strašně moc iteracema, co se vývoje týče. Původně Stalker měla být čistě sci-fi střílečka, kde jste probíhali. To je Rosso. Ten je taky z Pikniku cesty. Ale... Stalker původně měl být sci-fi střílečka, ve který jste pobíhali s rotačákem v azteckých chrámech a stříleli jste roboty. Což, pokud to takhle řeknu, tak nemyslím, že to je něco, co by aktuálního Stalkera nějak připomínalo. Takže Stalker taky prošel v designu a ve vývoji. Ty parchante. Jo. Hele, Tomínku, možná, že ty pistole nebudou zas tak špatný. A taky to je hra, co prošla strašně moc iteracema vývoje a designu. A některý právě ty vývojářské verze unikly potom na internet, takže si je volně můžete najít. A jedna z nich je právě tahle aztecká s raketometem, s rotačákem, kde pobíháte právě v těch chrámech a střílí to ony roboty. Takže je zajímavý no, čím se Stalker musel prodrat, aby se dostal tam, kde je dneska. A zjevně něco udělal správně, protože i přesto, kolik much ta hra má, a i přesto, jak ukrajinská je, pokud to mám říct takhle, tak je to hra, která si našla neuvěřitelný kultovní následování. Strašně moc lidí doteď miluje, strašně moc lidí kolem ní si právě vybudovala až takový životní styl, kde... To je úžasná scéna. Kde ji až následuju, že jo, vytvářejí takový ty internetový mýmy a takový pitomosti. Má živou moderskou komunitu. Ta hra pořád žije, přestože vyšla 11 let zpátky. A je to fascinující, strašně mě to hřeje u srdíčka. Protože myslím, že Stalker je hra, co si tohle zaslouží. OK. Tak jo. Pojďte, prejvíti. Ten si popravdě ani nepamatoval, že tady byli zomberti. Pamatoval jsem si, že tady byli snorci. Ale zomberti ti už mě z paměti unikli. Nejlepší věc, co jsem kdy udělal je, že jsem si nechal ten zatracený Makarov. Jak říkám, ono se to občas možná nezdá, ale i takovýhle pižlátko dokáže zachránit. No tak nabíjej, kamaráde. Nabíjej, kamaráde, střelecka! To je ono. A právě tyhle různý vývojové verze potom v průběhu vývoje unikaly na internet, takže z toho právě vzniká Lost Alpha, takový ten otřesný mod, ke kterému se nikdy nebudu vracet. Protože spousta toho z vývoje unikla na internet a komunita to potom dala nějak dohromady, no. No a komunita to potom dala dohromady, vznikla Lost Alpha a někteří z nás si přejeme, aby to nikdy dohromady nedala. Ale to je vedlejší, to je mimo pointu. Jo, takže je možný sledovat, jak potom Stalker postupali v tom vývoji. Jak některý mutanti a jak některé části zóny, některé celé lokace z něj byly vyškrtnutý. Jak některé lokace zůstaly už od těch relativně raných vývojových verzí. Takže je to zajímavý, je to jako když můžete sledovat svoje děcko vyrůstat. Stalker je moje děcko. Stalker je můj skutečný lidský syn. Bože. Chválil jsem toho Makarova, ale... Je těžký. Je těžký ignorovat jeho nedostatky. Zatrácený Sovětský svaz, člověče. A jeho neprecizní inženýrství. OK. A víte, co je nejhorší? Bude hůř. Tak jo. Vybít. 16 nábojů. 16
celých nábojů. 4 broky. A nic. To je hold zóna. Tebe prodáme, kamaráde. Sloužil si dobře, ale tebe prodáme. Větře svobody. Kde seš? Já totiž vím, co na nás. V těch úzkých kanálech číhá. Má to několik stovek tun. A nevidí nás to rádo. Prevíte. To je ten pseudobre, jak jsme potkali teda v té první laborce. Jak jsem říkal, že vypadá humorně, ale ve skutečnosti slovo, který jsem hledal, je, že vypadá groteskně. Jenom jsem ho v mým omezeným limitovaným mozečku nenašel. A víte co? Tohle je boj, které já nepotřebuji vyhrát. Je důležitý vědět, kdy má člověk utíct. To je něco, co se naučíte, když jste párkrát byli ve vztahu. OK. Budí světlo. Čekal jsem, nebo doufal jsem v přívětivější počasí. Ale znám naši historii v zóně, takže naděje jsem si nedělal. Doufal jsem, ale naděje jsem neměl. Izlučení odključeno, ty živ. My vyzvali pár vojenných vertolotov, čtoby oni začistili teritoriu zombie. Poetomu ty tuda poka ne chodí, čtob ne popasť pod obstrel. A kstati, budeš poblízosti. Zagláni k nám v bunker. Se s tím taky moc nepářou, co? Dobrý bože, to je právě to, co jsem říkal. Že armáda přece jenom má tu technologii, tu techniku. Ale zóně to je tak či onak jedno. OK. Profesore, ani nevíte, jak rád jsem zpátky. Ještě jednou mě budete chtít vyslat na něco takovýho a pošlu tam místo mě Semenova. Zdravíčko Semenové. OK. Jsem tady. Máte mě tady. V jednom kuse, ale kolikrát už to nevypadalo, že to dopadne. A vidíte to. Vidíte to. Hop. Bude se prodávat, vážení. Doufám, že pan Sacharov na to má dostatečný rozpočet. Výborná práce je označený. Emise jsou vypnuté, takže budeme moci vyrazit na další expedice a prozkoumat dříve nepřístupná území. A také se teď na tebe budeme dívat v lepším světle. No dovol. Jdu kvůli práci. Tady máš odměnu. On chtěl duchů v oblek, jo? Se ani nepamatuju. OK. Já bych spíš radši ten duchů v oblek, popravdě. Nebudu vám lhát, jo? Když jsem zmáčil tlačítko o důkuli práci, tak jsem nečekal, že se zbavím z jednoho z nejunikátnějších a nejsentimentálnějších předmětů v celé hře. To já bych si radši nechal, ten duchův oblek. Vědecký hadry jsou v pohodě, ale přece jenom. Tohle je oblek mýho parťáka, myslím, že aspoň něco mu dlužím, no ne? Ah, Kriste, pane. Jantar profesor Talk 1.0. Říkám, takovýhle moudra uslyšíte jenom od profesora Sacharova. OK, to znamená. Uvidíme. Jaký artefakty si chci nechat? Tyhle 4, dobře. Uvidíme, kolik z toho vytěžíme. 11 ohniváků. 1 slída. Masová kulička, ta je moje, že jo? 2 tyhle šmejdy jsou moje, tohle je moje. To znamená ty. 9 kapek. A 1 pavučina. Pavučina je poměrně vzácná, no. Prodejní cena kapek je třeba 1000, 2500, 1000, 5000 slída, taky docela vzácná, no. Slída a pavučina. Co dělá slída? Anomálie čarodějnické žele dokáže ve vzácném případě vytvořit tento poloprůsvitný pevný artefakt. Velmi vzácný a cenný. A pavučina je artefakt, který je tak vzácný, že si většina vědců ani nedovede představit, že by něco takového mohlo existovat. Vidíte to, profesore Sacharové, a neříkejte, že pro vás nikdy nic nedělám. Vychází z něj chemické sloučeniny s vysokou kyselostí. Jaký jsou ještě zajímavý? Kamenná krev, ty jsme četli, že jo, to jsou ty začáteční. Kapky. Vzniká při vysokých teplotách v anomálii vypalovač. Má kapkovitý tvar a sklovitý, popraskaný povrch.
Já miluju tyhle popisky. Musíme potom nahlínout do encyklopedie, což je něco, co jsem zanedbával, kde jsou taky různý popisky mutantů, zbraní, zóny a tak. To znamená, vítr svobody, sloužil z něj dobře, kamaráde. Hele, 40 táců. Já jsem chtěl říct, pořídíme si grózu, protože do ní máme munice a baděj, ale nepořídíme si nic teda. Místo toho si pořídíme munici do těch zbraní, co máme. 96 tisíc. Možná, že výměna toho duchová obleku je přece jenom pro mě fiskálně zodpovědná, ale já myslím, že se ho pro teď nechám. OK, to znamená. Medikamenty, nějaký ty aptiečky. Myslím, že se obejdeme bez energetiáků. Hele, tohle svinstvo vás zabije rychleji než zóna, jo, takže opatrně s tím. A možná pár broků. OK. Chci svoji tosku. Myslím, že je navíc úkolová. Hele, mese. Nevím, proč jsem je původně neprodal, ale OK. Profesore, vy budete vybaveni normálně na další světovou válku. Hop. Což vzhledem k výsledku amerických voleb z roku 2016 je možná pravděpodobný. Tak jo. Chcete vidět něco absolutně pitomýho? Jsi příliš naložený, nemůžu žít dál. Můžu chodit svobodně, ale musím se zbavit granátometu, který váží kilo. Tak jo no. Sloužil jsi mě dobře. Kosti. Třeba se pro tebe jednou vrátím. Protože nechci tady nechávat obleky, protože rád bych si je odnes potom do té bedny v baru. A zbavil jsem se té pumpovací brokovnice, protože hele, možná čistě, co se statistik týče, lepší. A říkejte mi, že jsem zastaralej, ale já radši preferuju tyhle lámavý klasiky. Tak, Semenové, ještě jednou díky, vy šílený magore. Ještě něco, co tady máme udělat? Ne, donesi dokumenty barmanovi, OK? Mimochodem, tenhle úkol by se asi mohl zrušit. OK. Uložit. A ještě, než se vydáme na cestu. Můžu vlíct nahoru na bunkr, ne? Nebo to bylo jenom v kolo v Pripyat? Asi jenom tam, co? Ej, že by? Paráda. Dede? Celá zóna před očima. Nebo aspoň tohle malý zvadlý údolíčko, no. Tak, pojďme se ujistit, že máme všechno ready. To je ono. Není lepší pocit, než zbraně plný munice, to vám povídám. Jenom kdyby nám to počasí vyšlo. Zatracený globální oteplování, co nám mění klimaty. A poslední nejdůležitější věc. Pořádná sváča, protože myslím, že po dnešku si to zasloužíme. Pomalu se začínám cítit jako člověk. To znamená, já myslím, že příště se uslyšíme v baru. Do té doby se ale všichni mějte pěkně. Ahoj.